Tak co baby, jsi šťastný, že máš billboard na Ibize? Vole, já jsem nejšťastnější na světě. Já jsem nejspoň... Vole, druhý, dívej, toč to. Až budu mít billboard na Ibize, nebo až budu mít, bude na Ibize billboard s mojím jménem, že si začnu říkat DJ. A tak snad už můžu, ne? Teďka se hodně jsou DJ. Hey Mr. DJ, put the record on, I wanna dance with my baby. Jo, přesně yeah. No, mám usměj na tváři, tak jsem přesně. Jenom díky tomu, že jsem na Ibize a mám tady prostě billboard. Prosím mě, můžeš jenom nám říct, koho jsme potkali vůbec? Myslíš teďka? Ty jsme teďka. Se podívat do amnézie. Myslíš majitel amnézie, kde nám přišel nás pozdravit? Tak. Kontakty jsou kontakty, no. Na tom to stojí vážně, přátelé. A o tom to je. Ibiza.